Ti. Ano, já chápu, ale pochop, prosím tě, omlouvat se takovému. Já jdu do šatny, pane, a necháte-li mě odejít těmito dveřmi? Ne, miláčku, ne, já slibuju, já ho najdu a odprosím ho. Ale jenom tě prosím, tou líbeznou nožičku, pojď. Dobré pořízení, kocůrku. Pane inspiciente, kde je pan Floridor? Vidíte, dámy, co se dá udělat z majora? Corino! Floridor, můj veliký Floridor. Úspěch, máme úspěch. Ohromný. Já jsem mluvil s vaším dobovníkem, tomu se to také líbí. Samozřejmě, vypadám dobře a zpívám jako andílek. Jak by nespívám přece tvoji hudbu? Má hvězdo. Ty můj autor. Ale po představení jdeme spolu na večer. Samozřejmě. A dáme si, Corino, dáme si. Tak to totiž ne, Corino, ne, to já nemohu. Jak to nemůžeš? Nemohu, a to nikoli kerověk. Ale to mě zajímá, je snad pravda, že tě viděli s mladou dámou před hostincem v kočáře? Mě s mladou... A v kočáře, Corino, já při... No to je vyloučeno přeci, já nebudu v kočáře, já přísahám... Floridore, co je ti? Já přísahám, Corino, že... Takže ta mladá dáma, ano? Je pouhá lež a výmysl. Tak přísahej. Jí jsem přísahal. Přísahej na jméno. To rád, velice rád. Máš jisté kouzlo? Ano, můj cherubín, ale víceméně duševní. Floridore. To už tam nemůžeme ani zkoušet. Co zkoušet? Zkoušet výstup třetí. Co se ten třetí výstup? Ano, co se ten třetí výstup?